Josefov, malá vesnice, ve které žije asi 400 obyvatel. Přesto, nebo možná právě proto, jsou místní úzce semknutí a pečlivě uchovávají tradiční zvyky. Patří k nim také velikonoční hrkačování, na které se místní chlapci každoročně těší. Letos jich vyrazilo do josefovských ulic asi 20. Začíná to vlastně tím na Zelený čtvrtek. Je krátká mše, je pozdvihování, takže vlastně zvony odletají do Říma a vracejí se na Bílou sobotu zase při mši. A takže děcka se po té mši se tady sejdou všecky, hledou jich starci, to jsou nejstarší kluci vlastně v Josefově, jsou podstárci dva nebo tři podle toho, jak mají roky. Chodí se po každé ulici, máme tady vlastně 7 ulic, takže ono dětskám to dává pořádně zabrat. Chlapci vychází po mši od kostela, zhrkači prochází postupně celou vesnicí. Ti větší mají vše na povel a hlídají menší chlapce například při přecházení silnic. Mezi humny za vsí si pravidelně dělají na mezi malou přestávku a po ní už obchůzku dokončují. Hrkačování končí modlitbou u kostela, kde také dostávají za odměnu sladké poděkování. Víš, proč se s tím hrkačem chodí? Protože zvony odletají do Říma. Do kolika roku vy tady chodíte v Josefově s hrkačem? No, to je jak do 8. třídy tak nějak. Ty budeš chodit aj až budeš veliký kluk? Mhm. Hrkače se v Josefově dědí z generace na generaci. Většinu z nich vyrobili právě v rodině paní Hasilové. Děda, jako Florian Hasil, to dělal. Jako tady, dělal se to ručně. Dělal to potom roky můj manžel také, skoro okolností teda. No a takže vlastně dá se říct, že to je po generaci. A když kluci hrkačovali, už to čeká na vnuka, synovi už bude 40. Jo, vlastně jako to, a hrkače se pořád uchovávají, jako máme to nachystané, zas až jemu budou ty 3 roky. Aby už zase vyrazil do ulice, jo. Tak, jako mají před Velikonocemi chlapci na starost hrkače, josefovská děvčata zase každoročně vynáší smrtku a vítají jaro.